Závěr motoristické sezóny a také celého kalendářního roku 2013 se rychle blíží. Po pražském sprintu budou tradičně úplnou soutěžáckou tečkou také Slušovice, čili mikulášský sprint. Po loňské nucené odmlce, kdy byl závod nakonec zrušen, uzavře letošní sezónu v automobilových soutěžích Mikulajzarem Barely Slušovice. Pořadatelé z Rally Sprint klubu Podkopná Lhota připravili trať v celkové délce 80 km, nabízející celkem 5 rychlostních zkoušek na dvou úsecích v délce 30 km. Akce se pojede jako volný podnik v sobotu 7. prosince s tradičním centrem ve Slušovicích po čtvrté. Ovšem stejný pořadatel je zkušený a pořádá mimochodem vyhlášenou Kopnou, tedy zřejmě nejznámější tuzemský rally sprint. Pořadatelé vychází z osvědčeného modelu předchozích ročníků, takže vše podstatné se odehraje v blízkosti dostihové dráhy ve Slušovicích. Právě tam se jede atraktivní okruhová RZ-ta kolem dostihové dráhy, která bývá doslova obsypána fanoušky. Ti zde navíc mají možnost vidět vždy několik průjezdů každé posádky. Dále se jede klasický úsek Podhoran se startem v Držkové a cílem nad Vlčkovou. Okruhová RZ-ta se letos dočká většího množství balíků slámy než v minulosti, přičemž se jedou vždy tři okruhy. Jelikož se jede třikrát, fandové tak mají možnost bez přejíždění vidět dokonce 9 průjezdů každé posádky a navíc v sousedství navštívit i servisní zónu a vidět závodní vozy zblízka. Za symbolické vstupné 40 korun diváci rovněž obdrží leták se startovní listinou, časovým harmonogramem a mapou rally. Připravena je i varianta, pokud těsně před soutěží napadne sníh, jak tomu bylo v roce 2010, v tomto případě bude povoleno použití pneumatik z hroty. Start je naplánován na 7. prosince v pravé poledne, takže i fanoušci ze vzdálených lokalit mohou přijet v klidu a bez brzkého vstávání. Čekat lze tradičně velmi kvalitní startovní pole, ve kterém nebudou chybět vozy specifikace VRC nebo Super 2000. Posádky i fanoušci se jistě mají před zimní pauzou na co těšit.